Milí přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát 9. února. Boha a jeho slovo chválím, Hospodina a jeho slovo chválím. To jsou slova žalmu. Ten svěřený poklad zachovej skrze Ducha Svatého, který v nás přebývá. 2. list Timoteovi. Boží slovo je veliký dar. Dar, který nám dává život, vede nás k životu, směřuje nás Pánu Ježíši Kristu, k Bohu samému. A to je ten největší dar, který na této zemi můžeme mít. Apoštol Pavel nás vybízí, abychom Boží slovo zachovávali mocí Ducha Svatého. Aby to byl ten poklad, který je pro nás schraňován jeho mocí. A je to opravdu Duch Svatý, který nám otevírá Boží slovo, který opravdu nás vede blíž k Ježíši Kristu a dává nám sílu i schopnosti žít tak, jak Pán Ježíš Kristus chce. Dává nám sílu a moc milovat druhé. Dává nám možnost žít tak, jak si to Pán Bůh sám přeje. A tak kéž i dnešní den žijeme v Božím slově, kéž i dnešní den Boží slovo určuje směr našich kroků a přibližuje nás k Pánu Bohu. To vše moci Ducha Svatého, kterého nám Pán Bůh ve své štědrosti dává. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že nám dáváš své slovo. Děkujeme za to, že tvůj svatý duch nám ji připomíná. Tvůj svatý duch nás vede k tomu, abychom žili tak, jak se to tobě líbí. A tak prosíme, aby se nás naplnil svým svatým duchem, abychom žili tak, jak se ti to líbí. Děkujeme za to, že jsi s námi a že nás provázíš. Chvála tobě. Amen. Přeji požehnaný čas dnešního dne.